Součástí expozice Leteckého muzea Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi je letos v létě i výstava Králové vzduchu, která představuje historii českého akrobatického letání. Ta má u nás mnohaletou tradici. Už v meziválečném období patřili naši piloti mezi špičky v Evropě i ve světě. A to též následovalo i v poválečné době. No a v dnešní době víte sami dobře, že ta kapacita, jako jsou Martin Šonka, Kopštejn a spol., patří k absolutní světové špičce. Letecké muzeum Metoděje Vlacha uspořádalo i setkání s našimi předními leteckými akrobaty. Přijeli legendy minulé i současné. Můj táta byl pilot a já jsem chodil za ním na letiště. Vozila mě ta moje maminka, no, v kočáru už. Takže na všechny otázky od dětství jsem, čím chci být, jsem odpovídal pilotem. Jaké bylo vaše první letadlo, kterým jste letěl? První letadlo, no tak to si nepamatuju, s mým tátou jsem letěl už prostě od útlého dětství, ale já sám jsem ve výcviku začal na Bledníku L-13. Můj táta je obrovský fanda do lítání a jeho knížky prostě o druhé světové válce, o pilotech z druhé světové války a tak, tak to byly takový ty první asi, první můj kontakt s lítáním, bral nás na letecký dny a tam to nějak tak vzniklo a přes modely letadel mě to přivedlo v Táboře do aeroklubu a jak jsem se jednou svést, tak už jsem věděl, že to prostě musí být moje povolání. Co vás baví víc, nebo bavilo být bojovým pilotem a nebo ta akrobacie v tom krásném letadle? No porovnávat vojenský lítání s akrobací, jako je to v oboje tak strašně nádherný, tak hrozně náročný a taková řehole, že opravdu v oboje má svoje a já prostě mám jenom štěstí, že jsem mohl dělat v oboje a v oboje prostě opravdu na takových vysněných typech letadel, takže těžko říct, prostě v oboje nádherný a nerad bych jako dával jedno před druhý, protože prostě to byly oba opravdu splněný sny. Já jsem začala lepit letadýlka jako velice malá holka a můj o 10 let starší bratr mě zavedl nakonec do leteckomodelářského kroužku a pak už to pokračovalo dál, po těch letadlech co dál, že jo, tak jsem šla na gymnázium a po gymnáziu co studovat. Tak jednak byla v pácu architektura, ale tam bych neměla piloťák, že jo. Tak jsem šla do Žiliny, Vysoká škola dopravy v Žilině, směr letecká doprava a tam byl součástí jako výuky, byl pilotní průkaz. Už jsem si několikrát říkala, že už ta moje letecká kariéra de facto končí, ale ona nikdy nekončí. Po skončení s Flying Bulls Aerobatic Team jsem začala lítat se svým synovcem historické repliky, taková je to jako předvádění první světovou válku, boj ve vzduchu a můžu říct, to velice zajímavý a je to víceméně taková, není to jenom válčení, to je fakt na počest všech pilotů, protože to byli velice mladí kluci, kteří se dostali do vzduchu, do souboje, kdyby jindy soutěžili v nějaký jakoby soutěži a ne po sobě stříleli. Tak jako je to na počest, ať to byly spojenci anebo Němci, oni ty kluci za to de facto nemohli. Letecké muzeum Metoděje Vlacha je otevřeno denně od 9 do 17 hodin. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.